zaměření ateliéru, jaký lidi by odsud měli odcházet pobavený. Oni by se tady měli 6 let bavit a ne nějak jako si biflovat nějaký nesmysly, které si můžou najít v nějakých knížkách, někde po knihovnách a po muzeích, a měli by využít ten čas k nějakému obveselení sebe sama a hlavně nás, že my taky jako už toho máme taky plný zuby a potřebujeme se taky nějak bavit a dáváme jim úkoly, které by je měli inspirovat, a oni tím svým řešením by nás měli taky nějak potěšit, jo, aby to nebylo nic starého. To je toho, my už máme dost za svůj život. No, ne takový ty super rádoby profesionálové, to, co se dneska rádo vidí v těch agenturách, a to jsou lidi, kteří jsou schopní samozřejmě dokonale zvládnout jakýkoliv úkol a vydělat strašnou spoustu prachu, ale spíš by to měli být lidi, kteří posunujou ten náš obor dopředu, jo, dělají věci pozoruhodný, věci neobvyklý ve světě, a nejsou to takový ty poslušný vykonavatelé přání klientů. To my nechceme, to, od toho jsou jiný fachmani a to jim přejeme všechno nejlepší. A hlavně pan profesor Ziegler, jehož si vlastně většina kolegů a profesionálů nesmírně váží, tak ten vždycky na otázku, jaký by měl být grafický designer, odpovídá, že především přátelský, a že ty zbylý věci už se nějakým způsobem dotáhnou víceméně sami. Takže podstatou je ta přátelskost a otevřenost. Byly určitě dobrý období, byly smutný období, tak jako u všech ateliérů na této škole, no a jako já si myslím, že v současné době ten ateliér je jeden z nejlepších vůbec na světě, že jo? Protože prostě máme skvělý studenty a máme tady pohodu, která je u mnoha ateliérů taky, ale teďko máme docela dobrý pocit z toho. No. Kaligrafie a typografie. No, já jsem to říkal dávno, že jsme type design a typografie. To je už jedno,